Václav Michalský, Adam první člověk, kapitola 25. Uprostřed nedozírných vinic mezi horami a mořem, vedle našeho domu u Strouhy, na jehož střeše každé jaro rozkvétaly rudé máky, ležel velký šedý kámen s bílými skvrnami. Nevím proč, ale nikdy jsem se toho kamene nedotýkal rukama a jen jsem se na něj díval a přemýšlel o všem, co jsem nevěděl a pravděpodobně nikdy vědět nebudu. Bylo v něm něco nadpozemské, mystické. Samozřejmě, když mi bylo 7, jsem neslyšel nic o mystice a dokonce jsem to slovo ani neznal. Ale když jsem se díval na náš šedobílý kámen, do mé malé dětské duše se nějak samo sebou vkrádalo podezření, že tento svět není tak prostý, jako vidím, ochutnávám, slyším, hmatám a cítím. Že dokonce 6. smysl, který jsem pocítil tenkrát ve vepřovicové jámě, když jsem se neúspěšně pokoušel osvobodit od vlastního stínu, ani ten nestačí, že ještě něco nepoznané. Začátkem 21. století dospěli vědci k závěru, že člověk má 21 smysl, a to ještě není konečná informace o našich možnostech. Asi to tak bude. Možná právě proto jsem se nikdy nedotýkal rukama záhadného kamene u našeho domu na břehu Strouhy zarostlé ostružinou. Tak se stalo, že jsem poprvé odjel na první zahraniční cestu do Řecka. Z vůle jeho veličenstva náhody, nebo jiné, nejvyšší vůle, jsem byl poslán do archeologického muzea řeckého a možno říci makedonského přístavu Kavala. Toho samého přístavu Kavala, odkud přišli roku 1923 do Ruska moji dědové Stěpan, Adam a moje babička teta Nusia. Především z vyprávění tety Nusie jsem věděl, že jí z Řecka do Ruska se moji dědové Adam, Stěpan a teta Nusia rozhodli právě v přístavní taverně Kavaly, kde po pracovním dni na sběru pomerančů slavili své seznámení. Naše malá skupina archeologů dorazila do Kavaly ráno a k večeru, když jsem se oddělil od své skupiny, šel jsem do přístavní taverny. A první, co jsem uviděl nedaleko od vchodu, byl velký šedivý kámen s bílými skvrnami, dvojče toho kamene, co ležel u domu mého raného dětství, na břehu Strouhy, která nesla hrdě jméno kanáří nové revoluce. Táhlo mi na 37 a byl jsem to, čemu se říká tvrdý chlap. Mohl jsem hodiny pracovat pod žnoucím sluncem na vykopávkách, s malým ruksakem na ramenou lehce prochodit 20 kilometrů po polních cestách, týdny spát 3-4 hodiny denně a podle možností strávit spoustu času v posteli. A přitom jsem nepociťoval dokonce ani náznakem závratě nebo mdloby. A když jsem spatřil kámen dvojče, všechno mi v mžiku plulo před očima. S obtížemi jsem zůstal stát na nohou a mimovolně se chytil za dveřní překlad taverny. Nechci se nadneseně vyjadřovat, ale zdá se, že to jinak nepůjde. Pocítil jsem něco zvláštního. Na okamžik mě oslepil nejjasnější záblesk. Jak fyzicky, tak celou duší, rozumem i srdcem jsem najednou uviděl a pocítil, jakoby ve skutečnosti, jak mezi kamenem, který ležel u přístavní taverny, a kamenem mého dětství na břehu Strouhy u našeho vepřovicového domu se spojil elektrický oblouk. Zrodila se čtvrtá forma skupenství hmoty, plazma. Potom jsem četl, že transportem elektrické energie na dlouhé vzdálenosti bez vedení se zajímal veliký srbský vynálezce, žijící v USA, Nikola Tesla. Dokonce existuje legenda, nikým nepotvrzená, ale ani nikým nevyvrácená, o tom, že tunguský meteorit vlastně nebyl meteorit, ale jeden z Teslových experimentů, kterým chtěl poslat ohromný zluk energie do severního ledového oceánu, ale trochu se nestrefil.
I když v tom oblouku, který mě spojil vedle přístavní taverny, byla, jak se mi tenkrát ukázalo, a zdá se mi to i dneska, nejen energie elektrického náboje, nesoucího se tisíce kilometrů, ale i hodně dalšího. Například pohyb času. Neuvěřitelně rychlý pohyb stovek a stovek let proti sobě. V tomto protisměrném kaleidoskopu se přede mnou myhly jak tváře mých babiček, tak dědy Adama a jakoby France a potom mého dědy Stěpana, kterého jsem nikdy neviděl, i bílá tvář Alexandra Makedonského s fialovýma očima a dědeček Dadav ve stařičkém bešmetu, který nesprávně otřel břitvu o portrét vůdce, i mladý pastevec Alimchan, padnuší ve válce s Němci a mrtvý pán ve strouze, i perský král Darius, který ještě není zabitý v bitvě s Alexandrem vojsky, jenž ještě velí pod klembou hedvábného stanu desítkám tisíc svých vojáků na vozech i pěšáků a milicionář na motocyklu Harley, který přijel za mým dědou Adamem, i moje kráva Krasula, hříbě Vy, pes G a malinký žabák, kterého jsem zachránil přes mí a ona ho nesnědla. Dosud nevím, zda jsem tenkrát ztratil vědomí nebo ne, ale dobře si pamatuji, že jakmile jsem přišel k sobě, hned jsem vyrazil přes práh přístavní taverny, té samé, kde se roku 1923 rozhodli vrátit Ruska můj děda z matčiny strany Stěpan Grigorjevič, děda z otcovy strany Adam Stěpanovič a teta Nusia. Vešel jsem do taverny a začal jeden z nejneobyčejnějších večerů mého života. Konec 25. kapitoly.